panel. Chtěla bych jenom úvodem říct, že nereprezentuju vlastně jenom Univerzitu Karlovu, ale především sdružení nevládních organizací. Přišlo mi legitimní na fórum o vzdělávání a o demokracii vlastně vznést otázku občanské společnosti. A takže tady reprezentuju projekt České rozvojové agentury vzdělávání ke sdílené odpovědnosti a především ještě bych taky chtěla říci, že tam tohoto fórum je požádaný ve spolupráci s Českým fórem pro rozvojovou spolupráci. Jak začít, abych to nějakým způsobem neopanovala tu diskuzi, tak možná, že přímo navážu na včerejší dialog, který probíhal právě přesně tady na tomto místě s Jindřejem Myškou. Zaujalo mě, co říkal pan Thomas Kruger, ředitel Federální agentury pro občanskou výchovu v Německu. To je vlastně instituce, která funguje 60 let a zabezpečila vlastně ten přechod od toho smýšlení nacistického vlastně k tomu, co vlastně vidíme v Německu dnes, je to fungující demokracie, vlastně vytváří zásadním způsobem evropské hodnoty. Takže to, že to jde, není záležitostí pouze toho, co v té debatě lidé nazývali software, to znamená myšlenek, vizí a nějakého přemýšlení o demokracii, ale také záležitostí hardwareu, to znamená institucí, toho, jakým způsobem vlastně tyto myšlenky se potom přenáší do života. To je vlastně tématem této dnešní diskuze. To znamená, my v naší společnosti, myslím si, že už 25 let po změně režimu bychom jaksi měli mít občany, kteří nějakým způsobem dovedou čelit různým výzvám světovým domácím, dovedou vést demokratický dialog, dovedou se dohodnout na věcech, mají nějaké vize konstruktivní, dovedou se zatím jít. Myslím si, že ne vždycky toto je případ, ten případ, často vidíme, že to takto nefunguje. Takže jak vlastně prostřednictvím vzdělání tuto situaci v naší zemi změnit? Mluvím tady za projekt, který vlastně máme s organizacemi, jako je Člověk v tísni, SADA, Tereza, jinými nevládními organizacemi. Zajímavé na tom je, že vlastně po dlouhé době se spojily ekologické a globální rozvojové nevládky a byly nějakým způsobem schopné vést spolu dialog. Asi to souvisí s tím, že to předchozí období bylo extrémně nepříznivé, v podstatě byly struktury, prostřednictvím kterých jsme vedli dialog s různými ministerstvy, tak byly nějakým způsobem zlikvidovány vlastně, a takže část těch nevládních organizací měla velmi těžký život a v podstatě jenom tak přežívala, takže teď jsme se dali dohromady. Jsou mezi námi samozřejmě zástupci akademické sféry, pedagogických fakult a vedli jsme takovou diskuzi půl roku trvající mezi sebou a potom s dalšími aktéry, které jsme různým způsobem oslovovali, jaká by mohla být vize vzdělávání pro Českou republiku. Já vám tady vlastně potom představím výsledek, máme to tady někde vytištěné, dospěli jsme k tomu, že tomu, aby vlastně člověk byl nějakým způsobem schopný vést důstojný život sám za sebe, ale také v té společnosti, tak potřebuje soubor různých kompetencí. Ty kompetence jsme vlastně uspořádali do 4 oblastí, když se budu jmenovat, je to sebevědomí, zakotvení, otevření, angažování. Je to takové vlastně prolínání, sebevědomí, zakotvení, to je jakoby souvisí vlastně s místem člověka ve společnosti a otevření angažování, to je zase, je to i pohled vlastně takový jak do minulosti, ale i do budoucnosti. To, že tu budoucnost, ten náš vzdělávací systém nějakým způsobem není schopen pojmout tak, aby lidé vlastně byli vychovávaní pro budoucnost, aby v ní byli schopni nějakým způsobem fungovat, tak to je věc známá a vlastně tento náš
tento náš model, nebo mohlo by se říct, soubor kompetencí by nějakým způsobem měl to napravit, nebo něco takového. Já se tam jenom, jestli to měli k dispozici, jestli to mohou určitě stupačně hned. Já jsem to tedy nechtěla tady promítat, protože tady je takový podivný uspořádání, můžete si to vzít, je to na webu, máme to všechny ty zapojené organizace v podstatě nějakým způsobem na svém webu. Tak, a teď vlastně řekli jsme si, že nějakým způsobem jsme došli k nějakému výsledku, který kdekoliv ho představíme, tak vlastně vítám docela příznivě, nebo přijímám příznivě, ale co teď s tím? Jakým způsobem tyto myšlenky uvést v životě? Zase poučení z včerejších debat, když se hovoří o tom, jak na Ukrajině vlastně se uvádí v život nějaké i dobré expertizy, myšlenky, výstupy z think tanku, tak Nikola Jakčuk, který o tom hovořil, tak říkal, že jsou jediné dvě možnosti, a to buď lobbying, anebo kampaně veřejnosti. Vlastně tam neexistují struktury, kterými se ty závažné myšlenky vlastně dostaly do nějakého politického rozhodování. Takže to je vlastně věc, kterou bychom tady měli nějakým způsobem probírat. Já asi už nebudu příliš mnoho zdržovat, jenom jsem prostě chtěla po tom časem v té debatě ukázat i to, jak funguje ten systém vzdělávání, jak ministerstvo školství, vlastně organizace, které provádí hlavní výzkum, expertizu, tak většinou jsou to přímo řízené organizace ministerstva. Ministerstvo vlastně už nemá příliš potřebu diskutovat s experty mimo tuto sféru. A to jsou všechno otázky, které bychom si chtěli řešit. Dobře, já děkuji.